Ahoj, děti! Na straně 61 se podíváme na horní žlutý rámeček. O čem pak je rok má 12 měsíců a 4 roční období? Tady je to podrobně a my se podíváme ještě také na video, které bude ještě podrobnější. Takže rok má 12 měsíců, které? Leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, srpen, září, říjen, listopad. Prosinec. Všimněte si, že tady je ještě uvedeno, kolik dní má který měsíc. Některé mají 31 dní, některé 30 dní a únor má 28, jenom jednou za 4 roky 29 dní. Takovému roku se říká přestupný. Tak, co dál se dozvíme, že rok má 4 roční období. Jarní měsíce, jaro, březen, duben, květen letní měsíce, což je léto, červen, červen, crpen, podzimní měsíce, podzim, září, říjen, listopad, zimní měsíce, prosinec, leden, únor. Takže toto je celý přehled ještě jednou. Rok má 12 měsíců a skládá se ze čtyř ročních období. Pojďme se podívat do prvního cvičení, kde to použijeme. Je tady převeďte co. Jeden rok a čtyři měsíce máme vyjádřit jenom počtem měsíců. Takže my víme, že jeden rok rovná se 12 měsíců. Tak, takže jeden rok, to je 12 plus 4 rovná se 16. Jeden rok a 6 měsíců, kolik je to celkem měsíců? 12 plus 6, 18. No ale v B, 4 roky 6 měsíců, takže 4 roky, to je 12 krát 4, a ještě k tomu 6 měsíců. Takže kolik to je? 10 x 4, 40, 2 x 4, 8, 48, 40 plus 8 plus 6, 48, 54 měsíců. Vypočítal jsem to z hlavy. Uvidíme. 3 roky a 2 měsíce. Kolik je to měsíců? Takže 3 roky. 3 x 12, 3 x 10, 30, 3 x 2, 6, to je 36 plus 2, 38 měsíců. Je to možné? No je to tak, výborně, vypočítal jsem to i z hlavy. No a vy, pokud budete chtít pokračovat, můžete pokračovat i těmito převody v interaktivním cvičení.